Vítejte v české výrobní společnosti Obzor. Od svého založení v roce 1965 se během krátké doby z podniku stala jedna z nejznámějších firem českého elektrotechnického průmyslu. Hlavní výrobní program tvořily vačkové spínače. Postupně se produkce rozšířila o výrobu domovní elektroinstalace, vstřikování plastů, výrobu forem, kovovýrobu a doplňkový zdravotnický sortiment. Svou kvalitu výrobků potvrzujeme i certifikací a celou řadou dalších ocenění. Jedním z hlavních cílů naší společnosti je snaha produkovat a vyvíjet kvalitní výrobky za použití moderních technologií s ohledem na životní prostředí. Technické vybavení vstřikolisovny je tvořeno 13 vstřikolisy od předních světových výrobců Engel a Arburg. Zařízení vstřikolisovny doplňují manipulátory, sušící, barvící a temperační zařízení. Zpracováváme různé druhy granulátů, z níž vzniká několik set výrobků, zejména pro elektrotechnický a automobilový průmysl. V dalším výrobním závodě zajišťujeme montáž, obrábění kovů, kompletaci výrobků a jiné elektromechanické práce. Rozmanité portfolio zahrnuje také výrobu jednoduché kabeláže, vyplétání kol včetně centrování a obutí, potisk a kompletaci dávkovačů léků, spisové a archivační služby. Expedice výrobků je zajišťována pomocí standardních dopravních kanálů nebo vlastní dopravou. Naší snahou je vaše spokojenost.